Sehnali jsme tady super bydlení zadarmo. Máte jedinou slabinu, že tady mají jednu postel a jeden bárový pult, na kterém se vaří jinak nic. Tak jsme si postavili takovýhle super stůl z cihel a ty vyprošťovací wafle pod auto. Ty jsme udělali závětří, natáhli jsme sem elektřinu oholeným kabelem. Takovouhle prodlužovačku jsem fakt ještě neviděl. Tak teďka tedy opatrně. A máme i ventilátor a ledničku. Tady máme naprosto super office teďka.